určitě to nebylo nic lehkého z tohohle pohledu, že jsem tam první 14 dní doopravdy nikoho neměl. Ale měl jsem to štěstí, že ten začátek se mi vydařil a tak celkově zase, když to vezmu z toho druhého pohledu, tak to bylo super v tom, že člověk jak nerozuměl, tak nevnímal vlastně ty věci okolo, takže se doopravdy soustředil na ten trénink, na ten fotbal a na to, co má dělat na tom hřišti nebo kolem. Kvůli tomu jazyku jsem hrozně rád, že jsem se naučil tak nějak obstojně mluvit francouzsky, zlepšil jsem si angličtinu, což si myslím, že do dalšího života jak nezaplatím. Já si myslím, že mě vzali dobře, protože leželo to na hřišti, ale já si myslím, že tam jsem to ukázal a že jsem vlastně jim pomohl, stejně jako pomohli oni mě, takže to fungovalo a teď mě berou jako rovnočenýho člena vlastně kabiny, který má nějaký podíl na tom, kde vlastně ten klub teď je. Vlastně starší lidi, kteří pamatují právě Petra tam, tak ty ze začátku hodně se ptali, určitě byli hodně zvědaví, kdo to přichází, protože málo kdo mě asi znal z působení z Česka. Ale tím vlastně, že já pak jsem těm lidem říkal, že určitě nejsem nový Petrček, že on tady byl mnohem dřív a že ta situace je úplně jiná, takže ten level jako té kabiny, kdy se člověk de facto baví každý den o těch samých věcech, tak to už rozumím a dokážu říct spoustu věcí, ale právě třeba jsem se nachytal, jako kdy jsem byl u holiče a ten jako zjišťoval, kdo jsem, takže jsme se tak trošku nakousli a začali jsme se bavit jako o životě a o jiných věcech, tak to pak člověk zase hledá, no, ty slovíčka, takže to jsem si připadal, kdybych tam byl týden v té Francii. No, tak Ústřice jako mě moc neoslovili, no. Jako kluci francouzský jsou z toho nadšený, jako jim to hrozně chutná, ale já, když jsem si to dával, tak mě to moc neoslovilo. Naopak třeba foie gras, tak to chutná, no, to je skvělé. Když bych měl doporučit přímo v Rennes, tak určitě nějakou takovou restauraci se speciálníma francouzskýma pokrmama. A když bych měl doporučit, samozřejmě máme v Rennes spoustu krásných parků, třeba přímo v centru města, kdy doopravdy jsou tam památky a najednou jste v krásném parku. Ale když bych měl doporučit, tak určitě se vydat na sever od Rennes, vlastně to nějakých 80 km, kde vlastně je Saint-Malo, krásné pláže, starý budovy, prostě spousta krásných věcí a vlastně máme celkem blízko i Normandie, takže tam i historicky je spousta krásných míst, kde je na co se dívat. No.